Dobrý hodně přeji. Naschledanou. Dobré odpoledne. Naschledanou. Dobrý den, zdravím vás. Naslyšenou. Klením se. Na viděnou. Těšilo mě. Dobrý den, zdravím vás. Naslyšenou. Na viděnou. Dobrýho dne přijím. Naschledanou. Já taky, tak naschledanou. Dobrý den, pane Spejbl. Kam tak na lehko, snadné na procházku. O, děkuji za obtání. Vyšli jsme si tady s holkem do Monte Carla. A, tak to bude pěkná procházka. To my zase jdeme na kampu. Tak šťastnou cestu. Naschledanou. Díky. Mějte si to hezky. Kampa, kampa. Do Monte Carla? Do Monte Carla. Vyšli jsme si s Hudvínkem na procházku. Do Monte Carla na procházku. Prosím tebe, Hudvínku, nech toho pochytávání a uchytávání. Raději se ještě jednou rozhlédni. A rozkoukni. No, jak to vždycky říkám. Všude dobře. A doma nejlépe, že ano? Simano. Tak pane Kirchner a pane Schulz, připravte si nás k transportu. Díky. Tak, a jsme tu. Je tady opravdu krásný. A tak je tu mnohem, řekl bych, mnohem teplej než u nás. Hlavně je tu klid. Prosím, nech si ty poznámky a pokřiky a radši se porozhlídni kolem sebe. Budeš to potřebovat v zeměpise. Vážení a milí televizní diváci, naši rozmilí člobrdičkové a člobrdinky z pražského televizního studia
přesně řečeno z obrazové režie tohoto studia, se vám hlásí Taťulda Spejbl a syn Hurvínek, a to proto, abychom vám přiblížili onu neopakovatelnou atmosféru, která předcházela následujícímu záznamu jaksi živého vystoupení našich předních umělců na slavnostním československém galakoncertu, který pro nás znamenal cílovou pásku na oné procházce do Monte Carla, jak tvrdil Taťulda Spejbl, na Karlově mostě. Přiznávám, že tahle procházka znamenala směrem tam 1500 kilometrů, což znamenalo nepřetržitých 35 hodin jízdy přes Německou spolkovou republiku a Francii. A přibližně tentýž počet kilometrů při cestě zpátky přes Itálii, Rakousko a Německou spolkovou republiku rovněž v nepřetržitém pobytu na čtyřech kolech, nebo kolik jich má takový autobus dohromady. No ale jsme opět tady. Což je neklamným svědectvím, že jsme vše úspěšně přestali. Stáli ve zdraví, přestože jsme si, jak jste již viděli, vyšli do Monte Carla jen tak nalehko na procházku, ačkoliv teplotní rozdíl činil rovných 54 stupňů, tedy tady 27 pod nulou a tam 27 nad nulou. Nuže, vraťme se tam ještě jednou. Rozjeďte prosím záznam. Díky. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Bonjour, mes amis. Papa, tu connais ces gens-là? Non, je les connais pas. Also, wie geht's denn, liebe Freunde? Na, natürlich gut, nicht wahr? Natürlich, wir kennen doch unsere Pappenheimer, nicht wahr? Konnichiwa. O genki deska. Sayonara. Ano, vážení milí, televizní diváci, tady právě prvně předstupujeme před naše Monte Carlovské obecenstvo, které mluví francouzsky, německy, anglicky a kdo ví ještě. A to je také důvod, proč i my jsme hovořili ve francouzštině, a to je také důvod, proč se nyní pokoušíme těm, kteří vládnou jiným jazyk než právě francouzštinou, přiblížit česky obsah toho, co jsme tam povídali. Teď právě Taťulda představuje sám sebe a dokazuje, že je ředitelem loutkového divadla a že jsme kromě dřevěných herců přivezli sebou několik živých jedinců. Ano, představuje Miloše Kiršnera, který mluví za mě a za Taťuldu. A samo sebou Helena Štáchovou, která propůjčuje hlas Hurvínkově kamarádce Máničce. A dále pak naše dva nerozlučné partnery, Luboše Homolu. Ano. Pétem Fešák vlevo. A monsieur Schulz. Vous aussi, s'il vous plaît. A to je ten Fešák. Bravo. Na obrazovkách to vidíte obráceně. Nous pouvons commencer.
A teď můžeme začít. Oponu nahoru, prosím, vykřikuji. A taťou na mě zaráží. Tak počkat, počkat, když se zmínil o oponě, řekni hned také, že tuhle oponu jsme přivezli z Prahy, kde byla zhotovena podle návrhu českého malíře Alfonze Muchy. Mi papuš. Merci. A jí slyšíte potlesk. Potlesk na jméno našeho českého malíře Muchy. Francouzský potlesk, pochopitelně. A hned vytýkám taťulovi, že Mucha je výslovnost česká, zatímco Francouzi říkají Mucha. Taťula se omluvil a už uvádíme Felixe. No, já si uvezu všem Františka. A tak se dohadujeme a vychází z toho, že ohlašujeme. A už je to tady. Félix Slováček, qui va jouer une partie du concert pour clarinette composé par le maître tchèque classique František Kramář. Alors, Félix Slováček, El orchestr de Ladislav Štajdl. To je třeba přeložit, Felix Slováček a orchestr Ladislava Štajdla. Ano,
Dříve, než jsem vyzval kolegu Schulze, že prosím pana kolegu Luise a Morise, pochopitelně Chevaliera, zahaškoval jsem velice vtipně na účet Felixe Slováčka, kterou jsem zařadil mezi nesmrtelné, tedy u Madame Tussaud v Londýně do vosku a u mě v Praze do dřeva. Pardon. Monsieur Schulz, je prie notre collègue Louis, et juste après Maurice, naturellement chevalier. Dig, man, there goes Mac the Knife. The shark has pretty teeth, dear, and he shows them a pearly white, just a jackknife has Mac Heat, dear, and he keeps it out of sight. Ans de musique, de scène, de bravo, de décor, 68 ans mirifiques, quand mon cœur je revivrai encore, et des amis magnifiques, partout, du pôle sud jusqu'au pôle nord, et qui m'ont tous aidé sans détour, oui, d'avoir comme bilan à ce jour. 68 ans d'amour. Tous ces amis firent de ma vie 68 ans d'amour. Écoutez-moi bien, 68 ans d'amour. Oh. Non, mais vous vous rendez compte tout de même? Jak nyní můžete sami posoudit, obrazový záznam mého niterného rozpoložení přímo dokumentuje, jak citově zasáhla hra Linky Filipové nejen Marcela Marsoa a jeho Bipa, ale i mě. A to už představuju Lenku Filipovou, absolventku konzervatoře, a říkám, proč by hovořil, řekněte ty to sama, vždyť jste tady jako doma, že? Vous pouvez le dire vous-même, car vous vous sentez ici comme chez vous, n'est-ce pas? Linka se mnou souhlasí, říká, že skutečně se cítí zde jako doma,
Říká, že poté, co absolvoval konzervatoř v Praze, studoval ještě v Paříži, že ráda mluví francouzsky, i když nezrovna zcela bez chyby, a tak tu svoji francouzštinu raději schovává do písniček, jako třeba do té, kterou vám teď zaspívá. Samo sebou bude o lásce. Je voudrais que tu te battes pour moi, loin des rings de boxe, des champs de bataille. Je voudrais être avec toi, loin des jukebox, loin des étoiles. Je voudrais que tu sois tout le temps dans mon miroir, mes sentiments, et que tu penses à moi dans les embouteillages. Je voudrais être avec toi un peu dans les villes, dans les campagnes. Je voudrais te dire tout ça sans téléphone, sans télégramme. Je voudrais que tu sois tout le temps dans ma vie, mon appartement, et dormir avec toi au 14e étage. Je t'attends, je voudrais que tu m'aimes. Je m'en fous si t'es pas le prince charmant. Je voudrais que tu m'aimes. Un peu comme si c'était ton jeu, un peu comme si j'étais l'enjeu. Je voudrais que tu sois exclusif, amour. Bych, abys mě miloval, zpívá Lenka Filipová a říká, že by chtěla usínat s tím dotyčným ve 14. poschodí a přeje si, aby jako napůl přítel a napůl milenec i kdykoliv kamkoliv vzal sebou. Ano. L'amour. Ano, ano, láska. Ta mocná čarodějka, která si magickou silou podmaňuje vše živé, lidi i zvířata. Někdy jenom lidi. Jindy jenom zvířata. Počítaj v to některé osoby. No on se rozdíl v některých případech stírá. Se říká, že se člověk jednoho dne domluví se zvířaty tatí. A ze zvířat prej nejspíš s delfínama. No, já bych řekl se slepicema. A proč tedy myslíš, že se člověk domluví nejdřív se slepicema tatí? Potom tě přesvědčí pražský mým Jaroslav Čejka ve své obdivuhodné zoologické studii slepice. Oh.
Má taťule pravdu. Kdo umí, ten umí, kdo neumí, ten zírá. Oh la la. Jak se výjimka potvrzuje pravidlo, taťulda neumí, ale zírat budeme my na čtyřnásobného mistra světa na foukací harmoniku Lubomíra Plevu. Lubomír Pleva, quatre fois champion du monde de l'harmonica. Et lui, il s'y connaît bien. Ano, vážení a milí diváci, přicházím na jeviště s Máničkou, abych obecenstvu přiblížil lidové zvyky a obyčeje, které patří ke kultuře každého národa. Mánička mi klade pochopitelně zvíravou otázku, jestli pak si uvědomuji, kolik zvyků a obyčejů náš lid vlastně má. No říkám, tolik, že si leckdo myslí, že ještě dnes chodíme na vesnici a ve městech v krojích. Jenomže to už se nám do toho plete, taťulda,
že už jsou připraveni a jestli můžou. No prosím, tak co na to řekne Urvínek, říká Mánička, a já souhlasím. Taťula se ptá, co říká, Mánička, že můžou. No prosím, a já ještě zarecituju. Hej, paní mámo, puste sem tu chasu, co zde není jenom pro okrasu. A Mánička, aby to nebylo líto, dodá. Hej, pan táto, chasa už sem jede, písní plní žebřiňák, šikovně si vede. To jsou mi verše. Tak tohle vystoupení pochopitelně bylo pouze amatérské, to jste jistě poznali sami. Ale málo platné bylo předvedeno se zaujetím a se srdcem. Ale pozor, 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 teď to přijde doopravdy. Děvčata a chlapci ze slovenského ludového uměleckého kolektivu, juchu, páni muzikanti, hrajte! Thank you.
Grand concert. To se nedá poslouchat tohle. Ani tehdy se to nedalo poslouchat. Proto jsem taky v zápětí přišel a řekl jsem ti. Už to slyším. Pade muzikom se. Takovou hudbu mi nehraje. Nan tam typa. Neslyšíš? Ty ne comprends pas français? Nein, odpověděl jsem ti. Dann sage ich dir Deutsch. Du sollst sofort mit deinem Schmidli-Schmidli aufhören. Schmidli-Schmidli. Entschuldige, Vati. No, a málem si zaplakal. Zaplakal. Proč jsi učil na ty housle, že jsi smyslel, že aspoň tady v Monaku si můžeš zavrzat? No jo, jenomže ty jsi mě dokazoval, že v Monaku vystoupí jenom skuteční hudební virtuózové. Ach ano, taky jsem v mládí hrával, jako ti to dva mládenci. Merci. Taky vím, jak chutná sláva a co je to úspěch. Quand j'étais jeune, j'ai donc connu le goût de la gloire. Je sais bien que c'est le succès. Rudolf Rockl. Karel Růžička. Je na vysvětlenou. Karel Růžička tady v Monaku vyhrál jazzovou skladatelskou soutěž. Tak, pane kolego, pochlubte se, čím jste tady v Monte Carlo okouzil porotu.
Ici à ma gauche, muž po mé levici je Rudolf Rockl, absolvent Akademie muzických umění v Praze. Tak se hochu pochlubte, co vás v Praze naučili. Thank you.
Si do potlesku přicházel se slovy, že to bylo opravdu znamenité, jak Bohuslav Šulc ve zkratce vystihl trampoty jednoho z rodičů. No a zatímco ty už si přibíhal se slovy, že to bylo opravdu znamenité, jak Helena Štáchová ve zkratce vystihla trampoty jednoho malého robátka. Což ti poněkud rozezlilo, neboť si namítal, že si neuvědomil, kolik starostí máte vy rodiče s malým ožvaným človíčkem, bez něj vyroste. No a to sně skočil do úst s tím, že Žvoucí dospělej. No vidíš. A tak si radši oznámil. Telík Slováček, let čmeláka. Uvádíme Jiřího Korna a Helenu Vondráčkovou. Ale my vás necháme teď vychutnat sladkou francouzštinu a uvidíte, že všemu budete rozumět. Encore quelques paroles accompagnées de musique interprétée par Jiří Korn et Helena Vondráčková. Papouš, tu as complètement oublié de dire que ces deux personnes sont très populaires chez nous. Elena a remporté de nombreux prix au différents festivals avec sa chanson Malovaný džbánek, la cruche ancienne, même le grand prix de l'Intervision à Sopoté, et Jiří Korn, lui, c'est le grand prix d'Helsinki et de Paris. Il va vous interpréter la chanson avec laquelle il a gagné justement en Irlande à Cavern. Et voici Jiří Korn! No tak prosím, že jste rozuměli. You held me tight, more than my favorite pup. You're my voodoo, that's what you are. All that you do in my car. If you stay right here, I'll be walking in the dreams. Oh God, my dear, you're just in your early teens. You're my voodoo, that's what you are. That you do in my car. If you be my girl, I won't by your side, 'cause you're just that pearl out of sight.
You're my voodoo. That's what you are. All that you do in my car. If you stay right here, I'll be walking in the dreams. Oh God, my dear, you're just in your alley teens. You're my voodoo. That's what you are. All that you do. Písem tvoj.
Z Prahy. Říkáme o Karlu Gottovi nejen my v Praze, ale říkají to i, no to už se dovíte z další cizojazyčné konference. Sagen die Deutschen über Karel Gott. Le voyageur de Prague. Disent les Français de Karel Gott. The gold voice of Prague. Say the Japanese of Karel Gott. Et il ne nous reste qu'à souhaiter à... Karel Gott. La même chose de la part de Monégasque. Karel... Gott ist willen. Wie heißt er? Karel Gott! La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent. La mer des reflets changeants sous la pluie. La mer, au ciel d'été, profond, ses plantons, avec les anges supputent la mer, bergère d'azur, infinie. Près de cet temps
les abaissait le long des golfes clairs. Naše pívecká jednička a už jsme tady zase my. Škoda lásky, povzdechla si Mánička a já jsem opatrně dodal, že to název skladby známe v celém světě. Ano, skladby, o nich si Američané myslí, že ji složil Američan. Oni si Francouzi myslí, že ji složil Francouz, říká Mánička. No, oni si každý národ myslí, že patří jemu. Jenomže... My o tom víme pouze tolik, že patří nám, protože ji složil pan vejvoda ze Zbraslavy, že ano. A tak na závěr tohoto dnešního pěkného večera jsme všem přítomným doporučili na rozloučenou zaspívat si tuto známou píseň, a to tak, že si každý může zanotovat ve své mateřštině. A už je tady výzva, prosím, a teď všichni, páni muzikanti, hrajte. My au revoir, la prochaine fois, chez nous, en Tchécoslovaquie. Au revoir, bye bye. Hello. Škoda lásky, kterou jsi tenkrát dala, ty tvé oči, dnes by jsi vyplakala. Moje mladí uprchlo na čtvrt silhá, škoda je ten lásky.
jsem tě vážně měl tak rád, když jsem tě vážně měl tak rád, když jsem tě vážně měl tak rád, když jsem tě vážně.